No pojď, no pojď. Ne. Dej facku. Dej facku. No pojď, ne, no pojď. Nedávám mu taky velký. Pojď, pojď, no pojď. Ještě tě zbiju, no to máš jasný. Dej si s Pučkou facku, dej mu. No, Ještě jednu. A kousni ho. A? No? Dej mu facku. Pojď, nepeš se. Já nechci kousat, pojď se prát. Ne. Dej mu facku. Ne. Dej mu facku, Pučko. Pojď, pojď. Se neumíš? Dej mu na. Jsi sračka. Dej mu ještě. Ty jsi sračka. A štípni ho. Pojď. No pojď. Tak dej mu blíž hlavu, ne? No pojď. Dej facku. Dej mu facku. Dej mu facku. Dej mu na. On mu to Ještě. Kopni ho tak, kopačku, pěstí a bombu mu dej. Kopni ho. Ne. No. Teď mu začne brečet. Kopni, tak. Jej, ty vole. Jej. Aby už to vypnul. Dáme to na Facebook. A ty chceš tě zbít? Ne. Tam máš nějaký špatný displej. Vodu tam máš. Pojď to nevidět ještě. Dobrý už.